Při posledním videohovoru jsme s klientem narazili na jednu kuriózní věc, o kterou bych se chtěl s vámi podělit v tomto videu. A to, proč po prohlídce si nechat podepsat protokol o tom, že proběhla prohlídka. Je totiž velmi složité zjistit si přesné, podrobné a konkrétní informace o tom, kdo skutečně přijde do vašeho domu nebo bytu. A to může být obzvlášť ve velkých městech velmi nebezpečné. Jednoduchý protokol o prohlídce, do kterého zájemce napíše své osobní údaje a podepíše, že v ten daný den se byl podívat na váš dům anebo byt, může do budoucna vás velmi dobře ochránit. A pokud zájemce nebude chtít takový protokol podepsat, tak už to o něčem svědčí a měli byste být velmi ostražití. Takže věřím, že pomohlo a těším se na vás v dalším videu. Ahoj! A ještě poslední věc. Odebírejte můj kanál, ať vám neunikne žádné další nové video, a pak se můžete podívat na toto video, které jsem pro vás připravil.